Šokalová. Třinec. Tady zvítězila Hronová Tereska. Na jedničku se potom připraví Jaroslav Petričák a Dušan Kulíšek. Nastupuje nám na trojku Veronika Němcová a Martina Milevová. Na jedničce skončilo utkání, ve kterém zvítězil Pavel Ivaňuk za 10. Na jedničku nastoupí Jaroslav Petričák, MSK Karviná a Dušan Kulíšek, JK Olomouc. Připraví se Patrik Vašina a Marek Buzáš. Nikolas Hromek za 5. Zvítězila Hronová Bujanová. Nastupuje Milenová a Mecová. Zvítězila Mecová, ne? Aha, tak, no to je ty červené. Milenová. A nastupuje Němcová a Bulianová. Na jedničce skončilo utkání, ve kterém zvítězil Jakub Maralík za 10. Na jedničku nastoupí Jakub Počípka, SKP Ostrava, Pavel Káňa, MSK Orlova, připraví se Petr Janíček a Dominik Vědor. O třetí místo teda zvítězila. Na jedničce skončilo utkání, ve kterém zvítězil Pavel Káňa za 10. Bulianová, Judo Termon. Na jedničku nastoupí Petr Janíček, Dů Staříč, Dominik Fredor, Fenax Hranice, připraví se Šulc a Franek.